Ahoj děti, podíváme se na kapitolu 6, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Napiš a spočítej. No, když si prohlížím toto cvičení, tak budeme spíš příklady opisovat sem do těchto řádků s pomocnými linkami, jako kdybychom opisovali příklady do sešitu, do dvou sloupečků. Tak zkusíme si z každého sloupečku opsat jeden příklad a vypočítat. Tak, 3 a 3 můžeme přečíst, 3 plus 3 a budeme opisovat. Pozor, dáme si na výšku číslic první pomocná linka, druhá pomocná linka, takže k druhé pomocné lince 3 a 3 znaménko k první pomocné lince rovná se 3 a 3 rovná se 6. Tato číslice se mi moc nepovedla, tak se snažte více. Zkusíme ještě druhý příklad v druhém sloupečku. 6 bez 4 rovná se 6 bez 4 rovná se 2. Tak, opisujte, počítejte, no a dávejte si pozor na to, abyste to měli hezky napsané.